Tentokrát jsem vyrazil na městský úřad ve Vlarech a mým úkolem je představit vedoucího odboru stavebního pana inženýra Davida Plcha. Několik slov na úvod. Pane inženýre, nejste tu vlastně dlouho, takže několik slov o sobě. Odkud jste přišel, jaké je vaše vzdělání a proč jste se rozhodl vstoupit do výběrového řízení na vedoucího odboru? Tak dobrý den, něco málo o mě, tak já jsem původem teda z Prachatic, co se týče toho vzdělání, tak mám vysoké učení technický v Brně, obor pozemní stavby a vlastně léta jsem působil jako projektant a rozhodl jsem se, že právě když jsem viděl nabídku na výběrový řízení, že bych si ji zkusil zúčastnit, je to přece jenom trošku výzva k něčemu jinému. Je to, i když je to opět krátká doba, je to velká změna oproti té práci v minulosti? No je to přesně z opačného břehu, že jo, jak se říká, z druhé strany pultu a je to úplně opačný pohled na tu věc. Vedoucí odboru stavebního ve Volarech. Vy samozřejmě nemáte na starosti pouze Volary nebo stavby a s tím související úkoly ve Volarech, ale samozřejmě to vaše pole působnosti je širší. Odkud až kam? Dejme tomu od Arnoštova až skoro ke Strážnímu. Je to docela jako velký kus země. Velký kus země. Ty Volary jsou ale samozřejmě největší. Je zde i nejvíce práce? Nebo je to jiné? No, dalo by se říct, že asi jo. Lidi tady mají velký zájem o nějaký stavby. Ale samozřejmě třeba Stožec nebo Nová Pec, tam je to taky docela hodně. Možná pro mě jako laika, možná i pro další diváky, kteří jsou v tomto oboru laici, co je vlastně tím zásadním úkolem vedoucího odboru stavebního? Tak měli bychom a rádi bychom pomáhali lidem s jejich záměrama stavět, samozřejmě v tom smyslu, aby byli schopni dodržet nějakou českou legislativu a nějaký požadované normy. Logická moje otázka, protože vím, že právě od 1. ledna letošního roku se změnil, hodně se změnil stavební zákon. Pro běžného občana, který chce stavět rodinný dům, jsou tam změny asi spíš pozitivní. To znamená, že třeba změnilo se to, že momentálně už není omezená plošná výměra domů na ohlášení. To znamená, že veškeré stavby, které budou prováděny své pomocí, budou pouze na ohlášení, co se týče rodinných domů samozřejmě. Tak to byla ta zásadní změna pro občany, teď je ty změny pro vás. Těch je asi více a pořád ještě pátráte, abyste vlastně byl zcela v obraze, je to tak? Tak tenhle ten zákon platí něco malinko přes měsíc a ještě se dolazují, jak si říká, mouchy. Ještě k tomu nejsou vlastně provedeny ani žádosti, které by měly být. Malinko se to dotahuje a samozřejmě všichni zjišťujeme, co a jak se má podle nového stavebního zákona dělat. Existuje nějaká spolupráce třeba mezi Prachaticemi, Vimperkem a vámi ve Volarech? Je něco takového? Nebo funguje to? Tak když něco někdo z nás neví, tak se samozřejmě snažíme spolupracovat a doptat se na nějakou radu. Samozřejmě se stavebním zákonem souvisí také v nějaké míře územní plán. Je něco momentálně nového ve Volarech v tomto? Tak ve Vlorech, jak asi všichni občané ví, se tady zpracovává nový územní plán, který teda zaštiťují Prachatice a momentálně je to ve fázi, kdy se projednávají zase nějaké změny a uvidíme, co bude dál. To znamená, zaštiťují Prachatice, pro vás to znamená co? Tak Vlory jsou samozřejmě zadavatel územního plánu, ale z důvodu toho, že my jsme tady momentálně mladý kolektiv a nemáme na to ještě odbornou způsobilost, tak tuhle funkci toho zpracovatele vykonávají Prachatice. Co jiného Prachatice ještě vykonávají, kromě toho územního plánu, kdy vy nemůžete? Je něco takového ještě? To se zase týká ty změny stavebního zákona. Tam vlastně momentálně třeba vodoprávní úřad provádí vlastně teď celý řízení s tím, že nás se jakoby dotazuje jenom z hlediska územního plánu. Samozřejmě jste představitel úřadu jako celku. Styk s veřejností. Za ten rok zhruba, jakou máte zkušenost? Tak mám zkušenosti samozřejmě dobrý, špatný, jako každý, ale musím nechat, že vesměs jsou to spíš pozitivní. Dnes jste sice v kanceláři sám, ale nejste tu sám. Tak mám kolegyni Štěpánku Spoustovou a práci máme rozdělenou asi tak, že děláme všichni všechno.
Otázka spíše pro pana zámečníka, zeptám se i vás. Určitě jste měli v poslední době dočinění s některými investičními akcemi ve Valary. Měli. Z poslední doby bych asi zmínil cyklotrasu, revitalizace sídliště a nějaký výtahy pro bytový domy tady proběhly. Asi informace všeobecně známá. Dnes je úterý, vaše úřední dny souhlasí s úředními dny na úřadě jako takové. Ano, je to tak. V pondělí a ve středu úřední den od rána od 7 do 5 do odpoledne. V úterý jsme tady od 7 do 3 hodin, to samé platí i pro čtvrtek, a v pátek od 7 do půl druhý. S tím, že čtvrtek máme jako úřad zavřeno. Dá se odhadnout, kdy je tu největší nával u vás na odboru? Většinou to platí na středu. Když oddělíme státní správu, samosprávu, vy jste samozřejmě na úřad se dostal na základě výběrového řízení přes radu města, ale jak je to s vaší zodpovědností? Tak já, až jsem teda byl zvolený, jak říkáte, tu radu města, tak se zodpovídám samozřejmě státní správě. Je to úřad, to vidíme tady kolem vás, to si papíru, je to úřad. Jak vidíte, můžete se přesvědčit, jsou tady všude papíry, je to úřad. Je to úřad. Naplňuje vás ta práce, opět řeknu, krátká doba, rok za vámi, kolik let před vámi? No uvidíme, jak to bude dál tady vypadat, a myslím, že pokud bude všechno tak, jak má, tak ještě dlouhý léta. To znamená spokojenost? Jo, jsem spokojený. Děkuji, ať se daří. Děkuji, já vám.